Rum nepíte. Rum nepíte, ano. To je metvo lidstva. Metla lidstva. Metva. Metvo. Metla lidstva. Metla. Metla lidstva. Říkám, že rum opravdu. Rum. Opravdu, kde mám telefon? Jako rum, jo, myslíš? Metla lidstva, vole. Rum nepíte. Jo, dobrý. Ještě ne. Jo, jasný. Ještě ne, teď zapnu rádio, jo. A ty budeš držet hubu. Počkej. To uvidíme, jako jo. Jak se tady sundává to okýnko dolů? Jo, Musíš ho předu asi. Tak mi to zapni. To je dost složitý. Je tady hrozný vedro. Ty vole, největší. No, už to je, ale víš to. Krávo, více koslí je. Neboj, jedem. Ne, já vím, to mi jsem rozuměl, protože když tady vidím, vlastně jakoby nevidím... Kurva, tady není ten Akorát ty se musíš toho sám. Ty si ho dáš sám, ale já si ho sám nedám, protože vidíš to tady doma? Ne? Ještě připásej se, jo? Jo, Ty vole, vidíš to, ale čum, já jsem Copperfield, jako. Ty vole. Dám si žbejku, Ty krávo. Hele, nebudeš se hýbat, budeš držet hubu. Ty vole, prázdno, vidíš to? Podívej se do kamery. Já něco jsem řekl, drž hubu. Ještě ne. Počkej, to zkusím, jen mě to zkusím. Opravdu na vteřinku jsem Armstrong, jo, vidíš to? Armstrong? No. Ne, ty vole, tady teplo, jak kdyby se s ním tady opíkat. Otevři okna. Ty vole, můžu takhle. Prostě rum. Zero dobrý, jo, ale to tam nevidím. To je metlo lidstva. To už nepijte, kluci. Jo, dobrý. To když budete pít, Dobrý, už to tak jste ráno v pohodě, ale odpoledne. Drž hubu. Počkej, Už to vidíme, dobrý. Odpoledne jste v prdeli, protože je Nemusíš to rum. říkat. Je metla lidstva. Metla lidstva. Tak já zapnu to rádio a drž hubu. To ráno nepijte prostě. Odpoledne to je v pohodě, ale ráno nepijte. To, ale víš, že tam ješťáci ty vole jedou, prostě v pohodě, jako klídek, pohoda, klídek a hospoda, klídek. Hej, pozdrav je měšťan. Čau, ale čau. Děvky, teď tak nemá vím. Ale ale Sparta, ty vole, vybombil běž tam ty všichni. Ne, hubu, už to hraje. No, Sex Pistols. Nejlepší. Něco mi to říká ti taky něco? Jo, Sex Pistols, vole. Ty vole, někdy mal tašku, ale nevím kde. A mi pod nohama, tak to v pohodě. Vík, už jste mi ho děvky. Ale poliš, no comments. Ty vole, jdem se koupat do podolí. No máš si ho tam mít to, chápeš to? Nenatáčím je kurva, protože víš co? Rumem, ne. Počkej, já sundám. Ne, už to necháme, ty vole. No, už to ne. Necháme to.